Tak jo, máme tady třeba Karlovy Vary na zítra. Jsou tady třeba analýzky nějaký, jasně, zase tamhle, ten tady je furt, to nikoho nezajímá. Jsme zápasu Třinec, počet gólů Karlovy Varu více než 1,5. Za 1,52, to je solidní. Mně se zde Třinec za 1,7 určitě nelíbí. To je prostě málo. Do toho nepůjdu. Líbí se mi tady Karlovy Vary, kurz 4, takže určitě to bude nějaký tip proti Třinci. Teď ale jaký, jdem se na to podívat. Takže Třinec prohrál 2 poslední zápasy. Remizoval s Plzní, která hraje tragicky. OK. Karlovy Vary hrajou fakt hezky, mi se líbí. To můj asi druhý nejoblíbenější tým. A jakoby fandím mu. Jsou 9. OK, mají hezký drezy. To nevadí. Takže, jasně, měli jsme tady nějakou sérii proher, výher. OK, OK. Třinec, to je prostě tým, který hraje prostě fakt jako docela dobrou hru. Ale teď co tady sadíme? Prohráli proti Olmíku. Já bych dal, já vím, co tady dáme, to je jasný. To tady ještě není vypsaný, jo. No, tohle nemá kam. Jasný. 27. Tady mám jasný tip. 27, tady máme 20. Tady proti Plzni. 39, OK. Jasný, tady taky není kam. Jo. Tady je mi to jasný, tady si zahrajeme over střel na branku, ale záleží v jakém kurzu. Momentálně kurzy ještě nejsou vypsaný. Ale tady jdu do jasného overu, protože Karlovy Vary, ty tam pálej furt. 31 střel. Ty jsou 47, tak aktivní tým, to je tak nádherný se na něj koukat. Ježiš, 38, nebože, to je úplně nádhera, fakt nádhera. 33, no prostě se tady dostaneme určitě přes nějakou hranici 57, si myslím. Určitě na pohodku, takže počkáme na kurzíky a dám vám vědět teda, co jsem si vybral, ale dám určitě over. Uvidím ještě v jakém kurzu. S ním záleží na kurzu, jinak to hrát nebudu. Ale tohle nemá jinak kam. Karlovy jsou venku. Jak jim to pálí venku? Kladno se smáhli. 47. Uspalí Kladno. Zajímavý. Tady taky 33 střel. Všechno hážou na bránu. Litvínov. Kolik? 28. Prostě zastanou se na tu hranici. Buď budeme hrát čistě Karlovy Vary, protože jim fandím. A myslím si, že Třinec, ten kurz je prostě malej, takže tady bude určitě Karlovy Vary mít jakoby lepší kurzovou hladinu. Takže vsadím na buď Karlovy Vary, že dají více, nevím, kolik ještě, kolik vypíšou, anebo čistě over.